o alergiích a speciálně o alergiích na zvířecí miláčky. Taky se ti to děje, že by si hrozně ráda měla kočičku nebo ji pořídila svým dětem, ale sama máš alergii a tvým dětem byla ta alergie zjištěna taky? A třeba i tvůj muž má alergii na zvířata nebo dokonce na pily různých rostlin? Jedna věc je ta, že se to může jevit jako dědičnost a ráda bych jenom připomenula, že dědičnost doopravdy znamená, že v našich potomcích je zakódován nějaký podvědomý vzorec, který jsme my získali v našem životě, nebo jsme ho získali zase prostřednictvím svých předků a ten vzorec chce být již zrušený nebo aspoň uviděný, protože už tím, že něco uvidíte a uvědomíte si, tak se vám může velmi ulevit. A tento záměr je vložen i tady do té zvukové zprávy. Vzpomeňte si, jak jste to měli v dětství. Nebylo to náhodou tak, že si měla kočičku nebo pejska a tak moc si je milovala, že když se stalo, že zemřeli, a to už je jedno jakou smrtí, tak tě to tak strašně moc ranilo, že jsi si ve svém srdíčku řekla, že už se bojíš kohokoliv tak moc milovat, protože když budeš někoho milovat, tak to potom bude moc bolet, když ho ztratíš. A leda, když si tam vsadíme i právě tím, že to zvířátko nebo i člověk, když zemře, tak máme pocit, že nám to bylo uděláno naschvál, jenom proto, že jsme ho milovali. A pod takovými to silnými emocemi si vkládáme vlastně do svého podvědomí podvědomé vzorce, které nás doopravdy mají chránit. Co to teda znamená například v případě té alergie na kočky nebo na psy, nebo na zvířecí miláčky? No, jde tam o to, že se chráníme před tím, aby se ta situace znova nezopakovala. To znamená, když máme tu alergii, tak si tím zajistíme, že to zvíře prostě nebudeme mít, protože nám to naše tělo v uvozovkách nedovolí. A když ho nebudeme mít, tak ho ani nestihneme milovat a tím pádem nás potom ani nebude tak bolet, když o něho přijdeme. Takhle moc jednoduché to je. Jenže život na planetě Zemi nemá být o utrpení, nemá být o bolesti, má být naopak o tom, že se radujeme ze všeho, co tady je, že se radujeme z rostlin, radujeme se ze zvířat, z kamenů, z planety Země, z vody, ze všeho. Pokud tě na tomto něco oslovilo, tak si vzpomeň, jak jsi to měla, když jsi byla malá. A jak to cítíš? Chtěla by si to zvířátko mít? A jaký máš pocit, když si představíš, že tvoje dítě nemůže si tu kočičku nebo pejska ani pohladit, protože to zdědilo v uvozovkách? Není ti z toho smutno? Nemáš pocit nespravedlnosti? Ano, tak to na nás může působit, že to dělá někdo jiný, že se nám děje nespravedlnost a křivda, ale děláme si to my sami, pouze a jedině proto, abychom se chránili. Abychom si tímto podvědomým vzorcem vlastně vytvořili takovou ochranu, abychom to již nikdy znovu nezažili. A proto taky máme často problém doopravdy milovat, protože se nám to zdá velmi zraňující. A třeba jsme měli v životě silnou zkušenost, kdy jsme takto milovaného člověka nebo bytost, zvíře, může to být dokonce i rostlina. Někteří lidé pláčou třeba stromy, když jsou pokácené. A my se tím opravdu chráníme před tím, abychom příště nezažili vlastně tady tu bolest z té ztráty. Z toho vyplývá i podvědomý vzorec, že
na planetě Zemi není bezpečné zažívat lásku. A když je něco krásné, takže se to musí vždycky obrátit v něco horšího. Cítím, jak se vám odvíjí v hlavě různé příběhy s vašimi zvířátky a je to jedno, jestli je to kočka nebo pejsek, nebo je to králíček, nebo je to jakékoliv jiné zvíře. Pokud k tomu dáte svolení, stačí vaší myšlenkou, tak už jenom během tohoto poslechu a i tím uvědoměním se vám může velmi ulevit. A pokud chcete si něco vyzkoušet, tak až uvidíte v blízké době zvířátko, na které jste alergičtí, tak si zkuste třeba jej pohladit nebo jít do jeho blízkosti, tady s tím vědomím toho, co jsem vám řekla. Je dost možné, že to zvířátko se vám teď připlete do cesty velice brzo, protože to bude synchronicita, protože máte ten záměr něco prošlápnout. Přeju vám hodně štěstí a těším se na to, jak si budete moci užívat zvířátka, která kolem sebe máte.